Strašidelná stezka Roudnickým zámkem se v říjnu osvědčila. A tak v prosinci pozvala obecně prospěšná společnost Říp do zámku Vánočního skřídka. Ten zájemcům z řad především dětí, ale i dospělých ukázal, jak se nejkrásnější svátky roku slaví nejen u nás, ale i ve světě. Zatím máme nějakých 200 návštěvníků, co prošli stezkou. Nejprve se tady prochází zámeckou částí, kde jsou Vánoce ve světě. Je tam USA, Norsko, Švédsko, Itálie, Island a tak dále. To provází skřítek a potom už přecházejí do hradní části, kde už jsou české Vánoce. Tam se hádají koledy, bavíme se o pohádkách a pak jsou i vánoční zvyky a tradice. Na závěr si i nějakou tu tradici vyzkouší. Děti, které si stezku prošly a splnili úkoly, dostali na závěr malý dárek, který ve vánočním období určitě využijí. Připravili jsme pro ně vánoční ozdoby, vlastně vyrobené technikou quilling, takže každé dítě si může odníst domů vánoční ozdobu a mít takovou vzpomínku na nás. A skořápku jsme ještě vyrobili pro každé dítě a to si mohli odníst i rodiče. S akcí Vánoční dobrodružství se skřítkem obecně prospěšné společnosti Říp pomohla celá řada organizací. My velmi děkujeme ateliéru Výtvarka za krásný betlém, který nám vytvořili. Ten byl vidět hned na začátku stezky. Potom děkujeme Mondy za dodání kartonů, Domů dětí a mládeže Trend za zapůjčení kostýmů pro některé postavy, které na stezce také byly. A děkujeme hlavně našim kolegům, praktikantům, brigádníkům, kteří se do stezky zapojili, zúčastnili a stále na tom pracují. Také děkujeme návštěvníkům, že k nám dneska přišli a podpořili nás opět. Zábavné stezky Roudnickým zámkem mají obrovský úspěch a tak se v nich bude pokračovat i nadále. Na další se můžeme těšit příští rok na jaře a bude jak jinak než s velikonoční tématikou.